Ahoj, lidé dobří. Budu si vařit hrách. Koupila jsem si předvařený hrách. Ještě v životě jsem s ním nepracovala, vždycky jenom s tím normálním suchým hrachem. Tak jsem na to zvědavá. Tady je návod, tak se budu řídit tím návodem. Připravila jsem si vodu s trochou oleje. Tu vodu si osolím já vegetou, kdo vegetu ne, tak normální solí. A jakmile se začne ta voda vařit, tak si tam ten hrách nasypu. Voda už se vaří. Tak nasypu hrách. Tak. A teď hlídat, aby mi to tady neutíkalo po bytě. Podle návodu, co píšou, by se to mělo vařit 5 až 10 minut, tak to teda, to jsem na to hodně zvědavá. To jsem na to hodně zvědavá. Musí se u toho být a pořád míchat, míchat, protože ze začátku to pořád kypí a kypí. A tím mícháním tu pěnu prostě pořád srážím dolů. Teď už to přestává pěnit, tak teď už to bude lepší. Ale od toho prostě nemůžete ani na vteřinku odejít, jinak to máte na sporáku všechno. Tak. Tady jsem si nastrouhala 2 stroužky česneku. Kdo chce, tak si ho prolisuje. Nebo nakrájí na kousičky. To už je na každém. A až ten hrách budu mít uvařený, tak ho předsedím, ale ne do dřezu, ale do hrnce, protože to bude skvělá polívečka. Tak, změna plánu. Už když jsem koukala do té krabičky, že ten hrách je žlutej a ne ten zelenkavej, tak jsem pojala podezření. Houby 10 minut. Já už to vařím hodinu a hrách pořád není měkký. No, tak jsem se rozhodla vařit, jak říká pan Paul Reich, do bezvědomí. Nechám tu vodu, nebudu ji slévat, nechám ji vyvařit. A připravila jsem si tyčový mixér a pokusím se z toho udělat hrachovou kaši. No. Po hodině teprve to začíná měknout. Takže, jestli se mi to povede, bude hrachová kaše. Tak, lidé dobří. Voda už je dostatečně vyvařená. Tak akorát na to rozmixování, na tu kaši. Vypínám plotínku. Odstavuji hrnec a jdeme mixovat. Tak schválně, jak si technika s tím vzdorným hrachem poradí. Plán B se vydařil, kašička je hladionká, úžasná, ta se povedla, to mi chutná, akorát, no, výborná, akorát někdo si přidá ještě mariánku, neboli majoránku,
Já ne, já jsem si ji tam jednou dala a mě tam ta majoránka nechutná. Mně to chutná takhle čistě jenom s tím česnekem. Tak si dáme na talíř. A tady máme naši hrachovou kaši s vajíčkem a okurkou. Neboť já si držím půst od masa. Kdo si půst od masa nedrží, dá si uzený, nebo opečenou uzeninku, nebo slaninku. Prostě co kdo rád. Dobrou chuť!